Strana 32, cvičení 2, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Čteme, sadař sklidil celkem 7660 kg jablek. Jablka přetřídil a rozhodl, že 3420 kg jablek bude odesláno na výrobu dětské výživy, 1230 kg nejméně kvalitních jablek bude zmoštováno a zbylá jablka budou určena na přímý prodej. Tak si vezmeme řádečky a uděláme si nějaký zápis. Tak, tohle je první důležitá informace. Jablek, jablek, a teďka 7660 kg. Tak, potom sadař třídil. Tady je další údaj o tom, že ty tato jabka půjdou na dětskou výživu. Tak, tak si tady napíši jenom výživa. Výživa. Zápis by měl být co nejstručnější, ale nejasnější. 3420 kg. Tak, odesláno na dětskou výživu. A teďka tady je další údaj. 1230 kg nejméně kvalitních moštování, takže tady dám jenom mošt. To půjde na mošt a 1230 kg. No, a teďka zbylá jablka budou určena na přímý prodej. Takže tady napíši ještě prodej. A to nevím, kolik to je. Tak to určitě budeme postupně počítat. Takže si vezmeme pravítko a potrhneme si všechno, co jsme si vypsali, a jdeme se podívat na úlohu A kolik kilogramů jablek nebude určeno na přímý prodej. Čili to jsou ta, která, ze kterých bude výživa a ze kterých bude mož. Takže tohle to. Takže to je 3420 plus 1230. Tak. Tisíce k sobě, to je čtyři tisíce stovky, šestset padesát. Takže 4650 tisíce šestset padesát kilogramů není určeno na přímý prodej. Je to tak? Výborně. Tak, jdeme na A. Bčko kolik kilogramů jablek bude určeno na přímý prodej. Takže to jsou všechna zbylá jablka. Když bych si to takhle znázornil, tak, tak, na, měl tady 7660 jablek. Celkem potom tyhle ty 3420 a 1230 dohromady 4650. Ty někam odvezl, buď na výživu nebo na mošt, a teďka tady tohle to je určeno na ten, na ten, prodej. Takže jak to vypočítám, když od toho celku 7660 a buď můžu postupně odečít na výživu a na mošt, anebo už jsme vypočítali, kolik je to dohromady, 4650 a to můžu buď pamětně vypočítat postupně, nebo když se tady přesvědčím, že v menšenci jsou větší čísla než v menšitelech na jednotlivých řádech. 7, jo, takže jedeme. 1007 000 minus 4000, 3000, 600 minus 600, 0, 60 minus 50, 10. Takže na tenhle ten přímý prodej bude určeno 3010 kg jablek. Tak podíváme se na řešení a máme to správně. No a teďka se podíváme ještě na C, co zjistíme výpočtem 3420 minus 1230. Tak co to je? To je 3420 a když od toho odečtu 1230, čili to je, kolik bylo posláno na výrobu dětské výživy a kolik bylo posláno na mož, a když to mezi sebou odečtu, no tak tohleto, tenhle ten příklad by mi mohl odpovídat na otázku, o kolik více nebo méně bylo posláno na dětskou výživu než na mož, nebo na mož než na dětskou výživu. To je můj názor. Jaký je váš názor? Ještě se podíváme sem. Rozdíl mezi množstvím jablek odeslaných na výrobu a dětské výživy a jablek určených na mož. Takže je to jenom, tady je psán jenom rozdíl a já jsem k tomu ještě přidal, na jakou otázku by to mohlo odpovídat. Tak myslím si, že tato úloha patří mezi ty jednodušší.